Mě se prostě nikdy nezbavíte. Jsem zpátky. Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme po asi 35-40 dnech, já nevím, po více než měsíci nový video. Dneska tady máme klasicky nový video z Brawl Stars, nebudeme to nějak okecávat. Mám tady pro vás neskutečně moc novinek, protože to, že jsem nenatáčel, neznamená, že jsem nehrál Brawl Stars. A fakt tady je prostě spousta věcí, které vám chci ukázat. Ale co se vlastně stalo? Já jsem si dal vlastně takovou neohlášenou pauzičku. Původně měla mít týden, pak jsem si řekl, že teda jako dva týdny nikoho nezabiju, nakonec toho bylo něco přes měsíc. Ale já jsem to víc než potřeboval, teďka jsem nemotivovaný jako blázen, mám hroznou chuť dělat YouTube, což jsem v té době neměl tak strašně moc. A já jsem vždycky takový, že když se mi prostě něco nechce dělat, tak se do toho nenutím a radši od toho uteču, což byl teda i případ teďka YouTube. A jak jsem teda říkal, jsem zpátky, takže pokud jste spokojený s mým návratem, pokud jste rádi, že koukáte na tohle video a chtěli byste víc videí, větší nášup videí ode mě, tak by byl hrozně moc rád, kdybyste mi tam šli teďka dolů kopnout. Like, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte, nebo pokud jste ho během toho měsíce zrušili v domění, že už žádný nový video nebude, můžete ho vrátit zpátky. Stejně tak můžete kouknout do popisku na nějaký moje další zajímavý odkazy. Rozhodně vám doporučuji zčeknout můj Instagram, na kterém jsem byl docela aktivní během toho, co jsem nebyl aktivní na YouTube, tak tam jsem docela přispíval. Přibylo tam spousta nových příspěvků i storyček, takže se běžte rozhodně podívat tam a přihlašte mi tam follow. A v neposlední řadě můžete taky zčeknout můj merch. Což mi připomíná, mě vlastně dorazil limitovaný merch, pokud si pamatujete. Ten by vám měl dorazit všem domů. Koukni se na to, tyjo. Je fakt povedený. Prodalo se nějakých 400 kusů a spousta z vás mě už na Instagramu označovala v těch tričkách, že vám dorazili. Já jsem za to hrozně moc rád. A pokud jste zmeškali tuhle tu limitku, nemusíte zoufat. Nebyla určitě poslední a do budoucna někdy nějakou další limitku určitě uděláme. A než se vrhneme do dnešního videa, tak je tady ještě jedna poslední věc. Určitě jste si všimli, že tu jako byl koronavirus, jo, byla tady karanténka, nouzovej stav, všechny tyhle ty věci, těžký časy, stejně tak i pro nás na YouTube, obzvlášť pro YouTubery, který vůbec nenatáčeli. Takže bych vám chtěl v krátkosti oznámit, že dnešní video je sponzorovaný. World of Tanks a neboli Vodko je akční online free-to-play hra s tématikou tankových bitev první poloviny 20. století. Jsem si skoro jistý, že úplně všichni tuhle tu hru znáte, ale pokud ne, tak vám to ještě trošku přiblížím. Ve hře se nachází více jak 550 tanků různých typů z různých zemí. Ty tanky můžete vidět až do více jak 40 map neboli arén, a tam všechny svý nepřátelé můžeš úplně rozdrtit na úplně krásný grafice. Není to totiž tak dlouho, co si hra prošla aktualizací 1.0, kdy proběhl remaster kompletně celý grafiky v té hře. A můžu vám říct, že ta hra vypadá fakt úplně skvěle. Hru jsem si samozřejmě zkusil hned, jsem si tam navolil pořádnýho německého tanka. Už jsem fičel. Hra je na počítač a je samozřejmě zdarma. A aby toho nebylo málo, tak je tahle ta hra free to win. Což znamená, že pokud vezmeš svýho kámoše a ve stejný den spolu začnete tuhle hru hrát a on do ní bude dávat nějaký peníze a ty ne, tak na tom reálně budete úplně stejně. Což je bomba, ne? Pokud si tuhle studiu ještě nehrál a zaujala tě, tak se můžeš připojit k dalším více jak 100 milionům hráčům a můžeš si ji zahrát. No a takhle na závěr tady pro tebe mám ještě speciální kód TankTastic, který ti do hry přidá 7 prémiových dní, 500 goldů a prémiový tank T127. Všechno podstatné najdeš v popisku, ode mě je to všechno a já moc krát děkuju World of Tanks za sponzorování dnešního videa. Bez dalšího kecávání už se jdeme konečně vrhnout na dnešní video. Pojďme na to, protože tady to fakt neskutečně moc, to se vy se zblázníte. To, že jsem nebyl aktivní na YouTube a nenatáčel jsem Brawl Stars, vůbec neznamená, že jsem Brawl Stars nehrál. A věřte mi, hrál jsem ho víc než kdy předtím. V minulém videu jsem totiž měl 13800 pohárků. Víte, kolik mám teďka? 14 000, 15, 16 000. Dámy a pánové, já mám 17500 pohárků. Já jsem během toho času, co jsem nenatáčel Brawl Stars, nahrál 3500 pohárků. Což chápu, můžete být větší machři, určitě jste toho taky nahráli hodně, jo, během teďka karantény, co jste seděli doma, nudili se, ale na mě je to dobrý, OK. Navíc při tolika pohárcích už je trošku těžší je sbírat, protože už potkáváte těžší soupeře a už to fakt už to není tak lehký, jako když máte třeba nevím 15, 2000 pohárků, OK? Taky jsem si koupil tady ten nový skin na Crowa, který se mi hrozně líbí a za který teďka hodně hraju. Jmenuje se to Night Mecha Crow. Je to teda star skin, který mě stál 10 000 star pointů, což je vlastně nejdražší a největší investice, jakou jsem za všechny star pointy kdy dal. A ten skin je fakt super. Pokud by dneska zbyl čas a mohli bychom se s ním dát nějaký hry, tak by to bylo skvělý, ale bojím se, že na to ten čas nebude, protože dneska jsme tady kvůli největšímu openingu, jaký kdy na mém kanále byl, hnedka vysvětlím. Mám tady našetřených 144 klasických boxů, 5 big boxů, 1 mega box za ještě 14 000 pohárků, pak je tady za 14 500 pohárků 1000 coinů, který si taky vyzvedneme. Potom je tady, dámy a pánové, v shopu
540 gemů, 8200 coinů a 15 megaboxů. Je to special offerka, která má pětinásobnou hodnotu za teda 779 korun. Hned vedle toho se nachází special offerka na token doublery a potom na free tikety, ty se bereme rovnou, těch je tam 10, ty taky využiju. I když jsem vlastně myslel, že tikety už se budou ze hry odebírat a myslel jsem, že už jako nebudou nám je vůbec spát, jo, ale tak tady jsem dostal nějaký tikety, special eventy pořád běžej. Vypadá to, že se ty tikety ve hře ještě chviličku ohřejou, hele. V daily dealech potom mám 60 free token doublerů, tak si je teda čapnu. Potom je tady, dámy a pánové, mytika. Za tou mytikou se samozřejmě skrývá Sprout, což je momentálně jediný brawler, který já ve své sbírce ještě nemám. A jak říkám, co jsem nenatáčel, tak jsem fakt hodně hrál. Všechny ty čestky jsem si vlastně šetřil, žádný jsem neotvíral a chystal jsem se na tohle video, kdy se Sprouta pokusím ulovit. Pokud se to nepovede z těch boxů, tak se to určitě povede z té oferky. A pokud se to nepovede ani z té oferky, tak si to v tom případě budu muset koupit z toho shopu z těch 350 gemů, což mě nebude po té oferce vůbec mrzet. Tohle z toho video je fakt mega našlapaný. Až tady jako kolikrát sedím, přemýšlím a říkám si, ty vole, bych to nejradši rozdělil na dvě části, kolik tady toho prostě chci ukázat, kolik se toho stalo. Uvidíme, jak to skončí, uvidíme, jak to budeme časově, jdeme otvírat čestky, dámy a pánové. 143 boxů, to bude velká sranda otvírat. Nebudu vám kecat, upřímně si myslím, že po tomhle s tom obrovském openingu, včetně té oferky, už budu hodně blízko k tomu, abych měl účet úplně maxlej. Když myslím úplně maxlej, tak myslím i gadgety, i star powerky. Protože samozřejmě všechny brolady už na maxu mám, teďka už jenom potřebuju získat toho Sprouta. Teďka mi teda padl gadget, jak vidíte, tak jako nejsem z toho žádný, jakože bych tady jásal, jo. Gadgetů mám fakt hodně, skupoval jsem je v mezičase i v shopu a už mi jich tolik nezbývá, takže pro mě to není zas tak jako úžasná věc. Každopádně gadgety jako takový jsou skvělá věc. Není úžasná věc to, že mi padnou, nejsem z toho fakt jako nějaký hotový, že by to byla nějaká mega rarita, nějaká mega vzácná věc. Ale gadgety jako takový jsou neskutečný deal breaker a game changer prostě celkově. Hrozně mě baví mě s nima hrát, hrozně mě baví ty gadgety jako takový, protože každá postava má samozřejmě svůj unikátní gadget a podle mě to skvěle udělaný, skvěle vymyšlený. Fakt od toho nového updateu mě hrozně baví hrát Brawl Stars a je to z velké části díky gadgetům. Teď jsem teda dostal gadget na Bula, což je takový jeho healovací tlačítko, řekněme, protože máte teda 3 použití a každý to použití Bula vyhýluje o 1500 HP. Otvíráme, tohle to mi nechybělo, abych řekl pravdu. Jo, to se zní tady u toho nekonečný, nevíte co komentovat. Obzvlášť když prostě tady padají fakt jenom coiny, tak je to velká nuda. Ale natáčení jako takový mi fakt chybilo, dámy a pánové. Můžeme teďka otvírat, můžeme tady spolu kecat. Já vám klidně řeknu, jak jsem se měl. Měl jsem se fajn, jak jste se měli vy. Já jsem chilloval, koukl jsem všechny seriály na Netflixu, který jsem myslel, že neskouknu. Zahrál jsem si hry, který jsem si myslel, že si nezahraju. Spousta věcí se stala v mém životě. Co u vás, jak se máte? Mě teďka padl Star Power na Barleyho, bomba. Tohle Star Powerka je teda pro Barleyho, jmenuje se Extra Noxious, jestli to čtu dobře. To teda Barley mu přidává 140 damage per second za sekundu na Barleyho útoky. To je hodně v pohodě Star Powerka. Jdeme dál, 105 čestek před náma, dámy a pánové. Ani jsem neskoukl šance, kouknu na to. Ty vole, Gold Mecha Crow, to je fakt jako neskutečná věc, jo, ale 50 000 Star Pointů? Já přísám, v životě jsem neviděl nikoho ve hře s tímhle skinem. A myslím si, že ještě dost dlouho neuvidím. Hned vedle něj Gold Mecha Bow, to jsou prostě dva nejdražší skiny ve hře, to je šílený. Nebo asi jako nejhodnotnější. Šance mám 0,26%, což už je docela v pohodě. To už je docela reálný, že mi tady dneska něco padne. Jak říkám, pokud nepadne, půjdu do toho shopu a prostě to skoupím, nebude problém. Teď mi tam z jedné čestky prostě padlo 170 coinů, ty vole, 170. To je randál, to je hrozně moc. Lítá to dobře, podívejte na to, už mám 4000 coinů a můžu teďka skoupit zase celý shop, ty brďo. Wow, hustý. 88 čestek před náma, pane bože. Já tohle video fakt budu muset nějakým způsobem rozdělit na dvě části, protože to je extrém, ty vole, kolik tady toho chci dneska udělat. A jak víte, já nedělám půlhodinový videa, to není můj styl. Gadget! A je to gadget na 8-bita cheat cat cartridge? Ten znám, ten bych vám dokázal říct z hlavy. Ten funguje tak, že 8-bit hodí superabilitkou svoji turetu a tím gadgetem se na tu turetu může teleportovat. Což je zase něco úplně neskutečného. 8-bit se může teleportovat, 8-bit se může respawnovat svojí star powerkou. Ten gadget je skvěle využitelný v moment, kdy od někoho prcháte. Máte fakt málo HP, víte, že máte turetu nahozenou na druhé straně mapy, a tak se prostě teleportnete. Nebo chcete někoho fakt jako šílenou rychlostí rašnout, tak prostě hodíte turetu a na tu turetu se spawnete, někoho zabijete zase. Neskutečná rychlost, neskutečná síla. Tenhle gadget je super a těším se, až se ho vyzkouším. 5 boxů před náma, jsme něco málo za půlkou a zatím jako máme star powerku a myslím, že dva gadgety, ne? Už 3 gadgety. Máme tady gadget na Penny, který se jmenuje Pocket Detonator. Ten je taky mega nařachaný, protože tenhle ten gadget odpaluje Pennyinu turetu. Penny superabilitkou nahodí svoji turetu a pak tím gadgetem může rozbombit, úplně rozflákat, je to prostě jak dynamit, vybouchne to tam prostě a sebere to hráčům v okolí 1500 HP, což jako 1500, to je fakt hodně. 66 před náma skóre, máme teda 3 gadgety a 1 star powerka. Nějaký star powerky by ještě padnout mohly, to bych byl docela rád, protože těch mi ještě přece jenom pár zbývá.
Ale těch gadgetů, těch už tady nebudu mít moc, si myslím, dámy a pánové. Protože já už fakt jako většinu mám ulovenou. Jinak byste nevěřili, jak je pro mě těžký potom měsíce točit video. Já se tady zadrhávám, já se tady přeříkávám, já musím spoustu věcí opakovat a říkat znova, aby to video dávalo prostě nějaký smysl. A aby ty moje věty měly prostě hlavu a patu. A fakt se jako brutálně ztrácím ve svých vlastních větách, tyjo. Ale chybilo mi to jak blázen. 43 čestek před náma, jedem dál, dámy a pánové, jedem dál, nebudem otálet. Další gadget, tentokrát je to gadget na Broka, jmenuje se Rocket Laces a tenhle ten gadget umožňuje to, že Brok nadskočí, odstřelí se o pár políček prostě dál a zem pod ním po tom výskoku se zapálí a ubírá 500 damage. Je to vlastně takový rychlej úhyb, kdyby na vás někdo naběhnul, tak tohle je skvělá možnost, jak můžete utíct a zároveň někoho damagenout. Taky dost dobrý gadget. Fakt všechny gadgety jsou dobrý, já jsem se ještě nesetkal s gadgetem, který by fakt jako stál za hovno, který by prostě vůbec nepomáhal tomu brawlerovi, jo. Všechny gadgety jsou skvěle vymyšlený a mají svoje dobrý využití. Takže máme 5 gadgetů nebo 4 já už nevím. Já nevím. Já mám pocit, že na gadgety je 2% šance, ale to, co se mi tady dneska v tom videu stává, já tomu absolutně nerozumím, dámy a pánové. Máme tady další gadget, je to gadget na netu, jmenuje se Bear Paws, neboli medvědí tlapy. A tímhle s tím gadgetem Nita přikáže svému medvědovi, aby jdnul do země, pořádně tam dal tu ránu, ta zem se zatřese, enemáci v blízkosti toho medvěda se zastaví, budou se jako chvíli klepat, potom otřesu, jo, a mezi tím i prostě vy jako Nita doběhnete a ty enemáky zabijete. Další neskutečně silný gadget, další gadget jako takový. Já nevím, jestli mi v dnešním videu padlo 5 nebo 6. Nestíhám to počítat, nevím. 5 gadgetů a jedna star powerka nejspíš. 36 před náma, jdeme otvírat dál, to je wow. Ne! To není možný, to není možný. V 6 čestkách, to je třetí gadget, dámy a pánové. V 6 čestkách, to je třetí gadget. Mně to tady jede jak na běžícím páse, já tomu absolutně nerozumím. Vždycky ob jednu čestku mi padne nějaký gadget. Tentokrát je to teda gadget na Shelly, který se jmenuje Fast Forward. A tady ten gadget je ve zkratce vlastně jenom dash. Že prostě můžete to použít, abyste někoho dohnali, nebo naopak od někoho utekli. Představte si pod tím Mortisův klasický attack. Shelly to prostě umožňuje se dashnout, neboli rychle pohnout. 28 čestek před náma. Kdybych musel fakt toho Sprouta koupit, mě to nevadí. Já jsem tady vlastně dneska kvůli Sproutovi, já ho chci prostě ulovit. Ale těch gadgetů a star powerů, co mi prostě padlo, já vím, že jsem říkal, že z nich nejsem úplně nějaký hotovej, z těch gadgetů, že prostě padá, že to není zas takový překvápko, ale že mi jich padne tolik, to jsem absolutně nečekal, to prostě nedává smysl. Nevím, kolik mi jich chybí, ale po dnešním videu jich teda už jako bude chybět hodně málo, si myslím. Koukneme na to za chvilku. Dovotevřeme teda tadyhle ty čestky, zbývá jich 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tohle to byl poslední malý Brawl Box. Otevřeli jsme jich teda něco přes 140, bylo to docela vyčerpávající, docela to trvalo, ale výsledky jsou naprosto fenomenální. To jsem to řekl za slovo. Výsledky jsou prostě naprosto skvělý. Jdeme si otevřít těch 5 Big Boxů, co tu mám nachystaných. V nich se teda nachází 97 coinů. 98, sorry, což bylo teda horší než většina Brawl Boxů, co jsem dneska otvíral. V dalším jich je 144 a 3 coiny k tomu. To je fakt jak otvírat Brawl Boxy. 195 už je o něco lepší, 111. Nic překvapivýho, nic wow. 12 gemů v bonus itemech, to je solidní, to je dobrý. Pak tady máme teda ten megabox za 14 000 pohárků, na který jsem tady fakt asi měsíc jsem ho tady šetřil prostě. Demo otevřít, doufám, že v něm bude něco hodně special. Samozřejmě, že není 563 coinů, 200 token doublerů, 5 gemů a to je všechno. Pak tady máme 1000 coinů, který jsem si právě teďka vyzvednul. Moje trophy road končí, dámy a pánové, protože Supercell to prostě nepřidělal za těch 14 500 pohárků, ty odměny. Už můžu prostě jenom smutně koukat, jo. Já doufám, že to prostě jednoho dne prodlouží třeba do těch 20 000. A potom tu teda, dámy a pánové, máme tu special offerku, která nese název Golden Week. Jako další věci tady máme v shopu dva gadgety další. A to jsou gadgety na Leona a na Jackie. Oba tyhle ty gadgety znám, oba tyhle ty gadgety jsou skvělý, nebudu už tít, co dělají. Už bychom se strašně zdržovali. Jdu to prostě skoupit. Máme tady teda gadget na Leona, máme tady gadget na Jackie. To znamená, že mi chybí kolik gadgetů, dámy a pánové. Tadyhle všichni mají. Ok, tady nemá Poco, Bibi, Sandy, Colt, všichni mají. Karl a Mortis. Z 34 brawlerů mi chybí jenom 6 gadgetů, což už to je fakt jako nic. Za chvíli budu mít prostě gadgety už úplně na všech postavách a to je velká bomba. Star Powerek už mi taky nechybí moc, ty budu mít taky za chvilku všude osázený. Takže
se fakt rychlostí světla blížím k tomu maxnutýmu účtu. Tohle z toho video už ale fakt točím strašně dlouho, takže udělám věc, kterou jsem snad nikdy v životě neudělal, protože prostě by byla škoda nacpat tak strašně moc v obsahu do jednoho videa a pak v těch dalších videích jako jen tak zapnout showdown, aby se neřeklo. Takže jsem se rozhodl, že tohle z toho video rozdělíme na dvě části. Tohle je teda část první a v té druhé části si, dámy a pánové, koupíme tu special offerku, případně koupíme Sprouta z shopu, pokud nepadne v těch 15 megaboxech, který tam na mě čekají v ofertce. Ode mě to teda z toho šíleného videa všechno, koukám, že mám háro úplně šílený, chtělo by to po té karanténě pořádného kadeřníka. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, doufám, že jste to dokoukali až semka, dokonce hezky bez přetáčení. Pokud jo, byl bych hrozně moc rád, pokud byste ho ohodnotili lajkem, můžete mi přihlásit odběr, můžete si koupit můj merch, můžete si kouknout na můj Instagram, vy to znáte všechno, vy to moc dobře znáte. Já nikam nejdu, já jdu točit hnedka ten druhý part, který můžete čekat do pár dní, než ho sestříhám. Ještě jednou vám děkuji za vaši pozornost a za váš čas. Doufám, že jste na mě nezapomněli během toho měsíce a že se na tohle video podívalo co nejvíc lidí. Těšte se na ten druhý part, který jdu teda teďkon stočit. A ode mě je to teda pro vás už dneska skutečně všechno. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a nazdar.